Dobrý den, vážení diváci, vítám vás při dalším webináři, v tomto případě z důvodu technických problémů, bohužel offline, který se koná v rámci projektu Příroda, koho to zajímá, podporovaného fondy Norska, Lichtenštejnska a Islandu. Dnešním tématem je ptačí park Josefovské louky, který je spravován a rozvíjen českou společností ornitologickou. A já zde vítám jejího správce, Břenka Michálka, aby nám v podstatě řekl, z čeho tato idea vznikla, proč právě Josefovské louky, co vše už se tam událo, co se zlepšilo, co tam může očekávat nejenom ochranář nebo odborník na biodiverzitu, ale zároveň běžný návštěvník či turista a zároveň, co jsou plány do budoucna. A tímto už mu předávám slovo, aby nás seznámil s touto úžasnou lokalitou. Děkuji za přivítání a děkuji hlavně za pozvání. Já vás vítám, alespoň takhle virtuálně, v ptačím parku Josefovské louky České společnosti ornitologické. Ptačí park se nachází ve východních Čechách a určitě není bez zajímavosti, že poblíž se stýkají tři poměrně důležité toky. Prvním z nich je Labe, pak Úpa a tím třetím tokem je Metuje. Je to právě v údolní nivě téhle říčky staré Metuje, kde se nacházejí ještě poměrně zachovalé mokřadní louky, což byl jeden z důvodů, proč se vlastně ptačí park začal budovat právě zde. Dalším důvodem, proč se vybralo zrovna toto místo, byla přítomnost unikátního již 100 let starého zavlažovacího systému, kterým my máme možnost celé to území v dobách, kdy to příroda nejvíc potřebuje, zavlažit. A určitě v neposlední řadě je to také přístupnost. Poměrně nedaleko ptačího parku je železniční stanice Jaroměř a vlastně k ptačímu parku se dá dostat poměrně jednoduše také autobusem. V tom levém dolním rohu můžete vidět unikátní pevnost Josefov, což je vlastně taková turistická atrakce a my věříme, že ptačí park bude takovým zpestřením také pro návštěvníky té pevnosti Josefov. Takže se fakticky jedná o takovou, řekněme, částečně přirozenou nivu, která je z části ohrazena přirozenými toky, byť řekněme regulovanými, a z části kanály, které byly vytvořeny. Je to tak, to území je ohraničeno vlastně v původním přirozeným tokem staré Metuje. Dále, to pak uvidíte na dalším snímku, dále v umělým korytem takzvané Nové Metuje a úplně na východě celé to území uzavírá potok Jasena, který se s tou starou Metuji tak zvláštně kříží takovým akvaduktem. Výsledkem je v podstatě takový ostrov, na který se dá dostat jenom po několika mostech. Opět ideální území pro ptačí rezervaci. Já jsem se rozhodl hnedka na začátek zařadit tento slide, protože to je vlastně to nejdůležitější, na čem celý ptačí park stojí, a to je výkup pozemků. Ptačí park je spravovaný Českou společností ornitologickou, což je nevládní, nestátní organizace, nezisková. Tahle odvážná myšlenka samozřejmě potřebuje finance. A my jsme se obrátili na všechny milovníky přírody, na všechny ornitology a požádali jsme o pomoc. A skutečně je vidět, že v naší republice ten zájem o ochranu přírody je a našla se celá řada lidí, kteří tuto myšlenku podporují. Nemalými finančními dary ptačí park podpořili. Díky nim my můžeme vykupovat pozemek po pozemku tohoto území, které je vymezeno pro ten ptačí park. Na téhle mapičce vidíte, kam jsme postoupili. Do posavy jsme vykoupili zhruba 1/4 celého toho území, což je něco kolem 20 hektarů. A díky tomu vlastně tady těm pozemkům můžeme zajistit trvalou a účinnou ochranu. Jak velká mravenčí práce to je, můžete vidět na tomto snímku. To území je rozděleno do opravdu takových nudliček, což jsou ty pozemky, které my jeden po druhém vykupujeme. A je to skutečně mravenčí práce, protože ty pozemky mají stovky vlastníků. Někteří jsou
nezvěstní a neznámí, odstěhovaní za moře a podobně. Je to jeden z důvodů, proč výkup pozemků sice pokračuje, ale poměrně pomalu. Tak sami uznáte, že území je to poměrně malebné, ještě malebnější, jak když je vzadu za těmi mraky vykoupnou Krkonoše zasněžené. Stará Metuje, která je tady v tom dolním, v té dolní části snímku, je evropský významnou lokalitou, je to přírodní památka, protože se mi rozmnožuje evropsky chráněná váška, klínatka, rohata. Severní hranici ptačího parku tvoří koryto umělé. Vidíte, jak je, že je přímé, že má takové ty navýšené valy. Je to vlastně součást toho zavlažovacího systému, který tam byl vybudován před 100 lety. Ta nová Metuje, což je toto koryto, má za úkol sbírat vodu z těch zavlažovaných josefovských luk a svést ji zpátky do staré Metuje. A mluvil jsem o tom východě celého území, který ohraničuje potok Jasena a uzavírá ho. Páteří celého ptačího parku, respektive takovou spíš cévní soustavou, je zavlažovací systém, protože je to právě ten systém kanálu, který dovádí tu životodárnou vodu do území. A díky hradítkům a různým stavidýlkům my tu vodu můžeme tak flexibilně rozvádět do těch nejdůležitějších částí parku, tam, kde je zrovna zapotřebí. Na tomto slajdu vidíte, jak zavlažovací systém vypadal zhruba, když ten celý projekt začínal v roce 2007 a jak vypadá dnes po opravě. Tak a jak my vlastně biotu v ptačím parku podporujeme? Na čem ta ochrana přírody v ptačím parku stojí? Je to jednoduše zadržování vody. My těmi opravenými kanály dovádíme do území vodu, poté se sítí půdní profil, zaplňují se různé tůňky a jezírka, která jsme tam vykopali, a to je vlastně to živné prostředí pro potravní základnu pro všechny druhy živočichů, kteří se tam vyskytují, především pro ty mokřadní ptáky. Takže ten současný stav ještě zlepšujete tím, že vlastně někde děláte prohlubně, ve kterých opravdu vznikají jezírka. Mm-hmm. Takhle, ten stav, ve kterém jsme začínali, tak byl takový spíše uspokojivý. Nebyl zrovna nejlepší, protože ty mokřadní louky byly sice krásnými mokřadními loukami, ale v období, kdy se to hodilo nejméně, tak probíhala seč. V období, kdy ptáci, mokřadní ptáci potřebují vodu, tak tam ta voda nebyla. Je to skutečně tak. My ty již pěkné louky vylepšujeme tím, že tam přivádíme vodu. To děláme prostřednictvím tohoto nápustného objektu. Ku podivu odebíráme vodu z naší zdrojnice Metuje jenom těmito malinkými dvířkami, což je suma sumárum nějakých 10 vteřinových litrů. Přesto i toto množství stačí k tomu, aby se po několika dnech veškeré ty kanály zavlažovací soustavy zaplnily a s nimi i okolní námi vykopaná jezírka. V období toho vrcholného zavlažování josefovské louky vypadají takto. Všude, kam se rozhlédnete, je mělká voda, která je v ideálním prostředí pro ty mokřadní ptáky. Když se vám poštěstí a přijdete v nějaký krásný dubnový den na josefovské louky, tak si tam připadáte jak někde v Okavangu, protože všude kolem vás to hýří životem, přelétávají tam poměrně velká hejna ptáků, tu vodu tam brodí stáda srnců, všude tam postávají volavky nad váma, křičí radci, takže je to opravdu i pro nepřírodovědce je to opravdu zážitek. Nám jde tedy především o ubývající mokřadní ptáky, takzvané bahňáky. Na tomto snímku jsou to zrovna vodouši šedí a vodouši bahení. Mezi další cílové ptáky patří rozhodně čápy. Ty čápy se tam tedy slétávají v největším počtu čerstvě po první letní seči, ale samozřejmě i to samotné zavlažování je láká a není to žádná vzácnost vidět několik čápů najednou brodice těmi močály.
Pro čápy hnedka v prvopočátku projektu jsme postavili umělou hnízdní podložku. Ti čápy se tam každoročně o ledasco pokoušejí, ale ještě se jim zahnízdit nepodařilo. Na to stále ještě čekáme. A tento snímek je jenom několik dnů starý. Zdá se, že josefovské louky byly vybrány těmito poměrně vzácnými sovami, pustovkami, jako zimoviště. Už po několikáté jsme tam ty pustovky v zimě zaznamenali a mám z toho samozřejmě ohromnou radost, protože pustovka, kalus pustovka je takový cikánský pták, takzvaný, který není jen tak někde a myslím si, že pro josefovské louky je to opravdu takový drahokam. Tačí park je zároveň i rájem pro chřástaly. Nejvíce jsme asi zaznamenali 7 tokajících samců na tom území 76 hektarů, které jsou vymezeny i v územním plánu města Jaroměře pro ptačí park. Každoročně se tam pokoušíme chřástaly v noci chytat při velice populární akci Noční příroda josefovských luk. Těmi nejcílovějšími ptáky, těmi, kteří jsou na tom nejhůř, tak jsou vlastně v rámci celé Evropy, tak jsou právě ti luční bahňáci. Na tomto snímku vidíte ty 4 cílové druhy, ty nejdůležitější druhy. Prvním z nich je čejka chocholatá, která společně s bekasinou otavní, která je v tom levém dolním rohu, tyhle druhy už na josefovských loukách zahnízdily. Pro vodouše rudonohé, kteří jsou v tom pravém horním rohu, tak tam teďka připravujeme prostředí, které by se jim mělo opravdu líbit. Mělce tam strháváme drn a to by mělo být naprosto ideální prostředí pro hledání potravy a rozmnožování těchto ptáků. Zahnízdění břehouše černoocasého je zatím spíš takovým naším snem, ale rozhodně ne nereálným. Takže to vlastně, to, co tvoříte, je takový ostrov, mokřadní ostrov v krajině, kde už takových ostrovů opravdu moc není pro mokřadní druhy ptáků, pro baňáky. A doufáte, že to vlastně bude takové refugium, nebo řekněme jejich stanoviště, ze kterého budou moci se šířit případně do okolí na další plochy, kde by pro ně byly vhodné podmínky. Ideálně. My doufáme, že v ptačí park josefovské louky jednou najde i následovníky a budou se třeba podobné rezervace zakládat na vícero místech. Ono se tak už děje. Například kosmické louky na Hlučínsku jsou projektem podobným, i když je financovaným trošičku jinak. Co jsou kromě, pokud to správně chápu. Tak. Ptačí park josefovské louky je... Stává se skutečně oázou života v obdobích sucha, kterými jsme svědky čím dál častěji. Díky tomu zavlažovacímu systému vlastně na tom ostrově vytváříme mokřad, který je osamocen v té vyprahlé okolní krajině. Jedním z dalších rezervoárů vody v ptačím parku je momentálně realizovaný nebo spíše připravovaný projekt Slavíkovský ptačník. Jestli se zastavujete nad tím slovem ptačník, tak asi nejlépe to vysvětluje ředitel České společnosti ornitologické Zdeněk Vermouze, který říká, že v rybníku jsou ryby. V našem rybníku ryby nebudou. V našem rybníku budou ptáci. Proto to bude ptačník. Slavíkovský ptačník je vlastně taková plánovaná soustava větších tůní, ve kterých by se měla držet voda skutečně po celý rok a měl by pomoci hlavně ptáčkařům, hlavně ornitologům, kteří do ptačího parku chodí a mnohdy jaksi nevidí tolik ptáků, jak by si přáli, protože ptáci sice na josefovských loukách jsou, ale jsou poměrně špatně pozorovatelní. Tenhle slavíkovský ptačník by měl umožnit takové širší rozhledy a měl by stahovat hlavně ty bahňáky a kachny a podobné skupiny ptáků právě do tady těch míst a z plánované pozorovatelny by na ně měl být krásný výhled. Připravit slavíkovský ptačník, tohoto úkolu se zhostil ateliér Fontes pod vedením Tomáše Havlíčka, který je na tomto snímku uprostřed.
Kamila Florová, zaměstnanec na ateliéru Fontes, už precizně zpracovala kompletní projektovou dokumentaci pro Slavíkovský ptačník a my jsme před několika dny obdrželi územní rozhodnutí, takže teďka už vlastně jenom čekáme na příležitost a na finanční příležitost a ten ptačník bude zrealizován. Jednou z věcí, kterou už jsme uskutečnili, tak to je přízemní pozorovatelna pro ptáky ve vstupním areálu ptačího parku. Je poměrně snadno přístupná pro všechny návštěvníky a zrovna teďka v zimním období je to pohodlné místo pro pozorování ptáků na velkokapacitním krmítku, které je tam poblíž té pozorovatelny. Můžete pozorovat také v vidry a další živočichy, kteří se zdržují v okolí řeky Metuje. Mluvil jsem již o pozorovatelně, která bude postavena v blízkosti toho Slavíkovského ptačníku. Bude trošičku větší, říkáme i běžová pozorovatelna. Tohle pouze vizualizace, ta tam ještě nestojí, ale bude vypadat podobně. A protože celý projekt ptačího parku se neobejde bez spolupráce s veřejností, ptačí park děláme, jak říkáme, často nejenom pro ptáky, ale také pro lidi. Organizujeme dneska už 6 akcí pro veřejnost během roku. Berte toto jako takovou pozvánku na všechny ty akce. První z nich je jarní úklid teďka v březnu, populární vítání ptačího zpěvu v květnu. Nejpopulárnější akce navštěvovaná je s stovkou návštěvníků je Noční příroda Josefovských luk, kdy chytáme netopíry, chřástal, janoční hmyz a demonstrujeme tyto živočichy lidem. Úplně nově zařazujeme netopíří noc na Josefovských loukách, to bude na začátku září. Pokračujeme festivalem ptactva na podzim a celou sezonu zavíráme takzvaným zazimováním Josefovských luk 5. listopadu. Takže tady na těch slidech, tak jak se to ukazovalo, jsou vlastně vedená data v tomto roce, kdy ty akce proběhnou, takže tak. Jsou chtít zúčastnit. Všichni jste vítáni, všichni jste zváni. Kde najdou další informace? Určitě na webu České společnosti ornitologické, konkrétně na josefovskelouky.cz. A můžu se vám zeptat, do této chvíle, třeba za loňský rok, kolik lidí ročně navštíví ty organizované akce, protože samozřejmě to množství těch lidí je větší. Tam chodí každý den, ale na vaše akce chodí kolik? Je to několik set lidí ročně. Ta návštěvnost narůstá potěšitelně a ještě víc narůstá návštěvnost školních exkurzí. Vždycky na jaře organizujeme pro žáky základních i středních škol exkurze, kdy mají děti možnost poznat skryté taje, skrytého zajímavosti života na mokrých loukách a samozřejmě, že si užijí i něco málo loveckých aktivit a dalších činností. Poměrně důležitou součástí tohoto projektu jsou taky dobrovolníci. Dnes již pravidelně někteří dobrovolníci přijíždějí hlavně v létě, kdy potřebujeme pomoci s odklízením biomasy ze vstupního areálu. Přijíždějí na několik dní a pomáhají nám kosením a odklízením trávy. Na tomto snímku jsou dobrovolníci z firmy T-Mobile, kteří přijeli v rámci tzv. Team buildingové akce. Byla to již vlastně několikátá team buildingová akce úspěšně zrealizovaná v ptačím parku. Takže je to vlastně i taková výzva pro firmy. Myslím si, že nenajdete ideálnějšího prostředí než Josefovské louky pro takovouhle združující akci. Takže to příležitost pro takzvanou společenskou odpovědnost firm, jak se zapojit? Určitě, určitě. Většina luk je ovšem obhospodařována tradičně, zemědělsky. Funguje tam několik hospodářů místních, kteří ty louky sekají a sklízejí pro seno. V minulém roce nám s tou údržbou trávy, s údržbou luk začala pomáhat i větší zvířata, jako jsou koně, ovce a kozy. Nejenom, že tedy jsou louky teďka díky nim atraktivnější, ale tihle velcí herbivoři jsou také nesmírně důležití pro
lepší fungování celého toho ekosystému na aktivitu velkých býložravců jsou vázáni další živočichové a my věříme, že dupáním a spásáním tahle velká zvířata připraví ideální prostředí právě pro bahňáky. Do budoucna počítáme i s pastvou takzvaných divokých koní. Jsme v kontaktu s organizací Česká krajina, která vlastně si vzala za úkol reintrodukovat původní býložravce zpátky do české krajiny a věříme, že do několika let se na tomto snímku například exmuští poníci dostanou i do ptačího parku. A nezastíráme, že ten projekt běží úplně bez problémů. Je to tak, že hlavně na jaře, v tom období, které je nejdůležitější, kdy očekáváme hnízdění ptáků, tak a louky jsou krásně zavlaženy, tak v to samé období na louky vyjíždějí motorkáři a hrozně si užívají toho, jak to tam všechno stříká a jaký to je opravdu adrenalinový terén. Což se samozřejmě se hnízděním vzácných bahňáků neslučuje. Dokonce jsme měli takové momentky, kdy jsme přistihli skupinu motorkářů rozhánějící hejno jeřábů popelavých. Snažíme se s tím něco dělat, domluváme s městem Jaroměř případné oficiální zákazy a věřím, že už na tuto sezónu budou josefovské louky zabezpečeny. Tak jako v celé zemi i na josefovských loukách dochází k obdobím nedostatku vody, ale paradoxně v období, kdy v řekách té vody není moc, tak v naší zdrojnici Metuji té vody je poměrně hodně a to proto, že vodní nádrž Rozkoš má za úkol dotovat Labe vodou právě v těchto obdobích sucha a dělá to prostřednictvím Metuje. Takže když je všude sucho, tak v Metuji je poměrně hodně vody právě z té vodní nádrže Rozkoš a my máme dostatečné množství vody k tomu, abychom louky mohli zavlažit. Takže nemáte problém v podstatě nikdy s vodou. Takhle, nás trošičku svazuje manipulační řád, který nám říká, kdy můžeme josefovské louky zavlažovat a také nám diktuje, jakým množstvím. Někdy se to sejde tak, že té vody není zrovna pro začátek zavlažování dostatek, ale třeba za několik dnů té vody je zase víc a úplně to stačí k tomu, abychom ty požadované plochy zamokření, abychom je dosáhli. Tím bych vlastně tuhle prezentaci uzavřel. Samozřejmě musím poděkovat všem, kteří nás podporují, nejenom bych rád poděkoval dobrovolným dárcům, kteří přispívají finančními příspěvky na výkup pozemků. Chci taky poděkovat lidem, kteří nám pozemky prodávají a organizacím, které nás podporují. V současné době je to nadační fond Veolia, podporuje nás Ministerstvo životního prostředí, opakovaně Královéhradecký kraj, velice dobrý vztah máme s městem Jaroměř a musím zmínit určitě i další nevládní organizace, jako je třeba Jaro Jaroměř, které zajišťuje především terénní práce na josefovských loukách. Tak děkuji, Břeňku, doufám, že tvoje prezentace zaujala nejenom ochranáře a odborníky, ale jako biology, ale zároveň další, které zajímá třeba nejenom biodiverzita, ale vůbec jenom charakter takové lokality. A byť bohužel kvůli ten technickým zmíněným problémům máme problém vaše dotazy přijímat jaksi i hned online, tak nikomu nebráníme a naopak bychom rádi vaše dotazy získali prostřednictvím toho, že přímo zadáte do YouTube pod toto video. V případě, že je máte, my se pokusíme na ně co nejdříve odpovědět. A děkujeme vám všem za pozornost. Naschledanou. Naschledanou.